To je tedy Pavel Horňák. O jeho představení nás v Aktualitách žádali hlavně dívky ve svých dopisech. Pavle, do které třídy chodíš? Do třetího ročníku gymnázia. Takže kolik je ti let? Je mi 16 a půl. A ty bys chtěl být profesionálním zpěvákem? No, je to lákavé, ale je to cesta trnitá a naše by určitě přivítali, kdyby byl třeba právníkem nebo notářem. A jenom vaši, ty ne? No, já samozřejmě bych se také chtěl pokusit o studium na vysoké škole. A jakou písničku si nám nespíval? Teď jsem zpíval písničku Škola v přírodě, kterou zkomponoval Michal David a text napsal František Řebíček. A s kým vlastně zpíváš? Zpívám se skupinou Kroky Františka Janečka. Na zájezdy s ním ale zatím nejezdíš. No, už od listopadu začínám pravidelně jezdit. A co tomu řekne škola? Škola mi vychází vstříc, umožňuje mi uvolňování na koncerty. A jak se učíš? Co známky? No, mám jedničky a dvojky, akorát z fyziky mám zatím trojku. Takže já ti děkuji za rozhovor a hlavně za písničku. Naschledanou.